Čauko, já jsem Karin a vítám vás u nové hry, která se jmenuje Fish Hell. Možná se divíte, co je to Fish Hell, tak já bych to v pár větíčkách řekla. Fish Hell je taková hra, že si uděláte spolu postavičku, třeba jak vypadáte nebo tak, a chodíte třeba do obchodu, že chytáte tam i ryby, a když ty ryby nechytáte, tak třeba si můžete zajít do takového domečku Fish Market. A tam si prodáte svoje ryby a za to dostáváte peníze. Ještě tam jsou takové fish mince. No a když máte třeba hodně peněz, tak si zajdete do takového domečku. A nerada bych to zdržovala, ale můžeme jít na to. Já už jsem si tam sebe založila. Můžete vidět tady ahojka Tísek 021 a už jsem tam nějaký 25. level. Takže jdeme na to. Hrát hru. Vidíme, jak vám bude tato. Vidíme, kolik u toho videa bude like. Moc nemám ráda tu rybičku, ta je strašně pomalá. Dobrý. Půjdeme si třeba do RIA. Vidíte, ta rybka jde strašně pomalu. Tu moc nemám ráda, počkat trošku to, abyste něco jí také viděli. No, tak dobrý. Jo, to je tak trvá. A jinak jsem moc ráda, protože mám dneska narozeniny, tak kdybyste tam něco slyšeli, takže je to tam rodina. A myslím si, že přišla nová skříň, tak doufám, že byste něco slyšeli. Pokud ne, tak nic, ale pokud byste něco slyšeli, tak se moc omlouvám, protože ta nová skříň máme a když ta rybka nemá. Já tu rybku nemám ráda. Nemám ráda rybku. A dobrý. Ještě se to zasekne u 80. A dobrý. To jsem já. Ale mohli bychom se změnit na šerifa. Sice já mám narozeniny, ale nemám volno. Tak, dobrý. Rozhodně jsme žena, nejsem žádný chlap. Dobrý, a ještě také dobrý boty. Ten. A právě se mi vypnul počítač. To není dobrý, no. To se mi nelíbí, když se mi to tak vypíná. No. Tak to nemám moc ráda, no. Ale aspoň jsme si něco udělali. Ani jsem si nezměnila svého panáčka. Takže to můžeme ještě jednou udělat. Hrozně se mi to vypíná. Mám ocer. Líbí se vám? Doufám, že jo. Pokud ne, tak si dávejte na mě pozor. A hodně štěstí. Jo, to tak dělá dlouho. A jinak další hru bych chtěla natáčet Good Game Disco. A enter. A ještě. Tada. A jinak, kdyby se mi to vypínalo, tak se moc omlouvám. Doufám, že jste ho neviděli. To se nevšimejte. A to si když tak nevšimejte. A
jinak mi napište do komentářů, co bych měla jí dál natáčet. Dobrý. A je to bude zase ta pomalá rybička. Jo. A jinak, a ještě bych mohla natáčet ohňavora. Co bych mohla i dneska natočit? Mohla bych natočit videa, které najdu a kamarádka mi říkala, abych si zahrála Ointuj. A sakra, zase mi to vyplo. To není dobrý, no. Počkat. On je úplně on hoří úplně. No, ale aspoň, že jsme si ukázali malého panáčka. A jinak, pokud se vám tenhle fail líbil, pokud jo, dejte palec nahoru. A já se budu těšit u dalšího videa, tak se mějte pěkně a čauko!